než ukončíme první část tohoto tutoriálu, tak se ještě ukážeme dle mého názoru asi nejdůležitější funkci, kterou budete využívat při designu loga, konkrétně při designu textu, který bude doprovázet to vaše logo. A to je převedení textu na křivky pro jejich další úpravu. Tak, jak vidíte, v tuhle chvíli je ten text vlastně textový objekt. Takže kdybychom chtěli například deformovat Ječko, nebo posunout to Ječko blíže k tomu Nku, nebo Ačko zmenšit oproti tomu ostatnímu, nebo Nko posunout dolů, první Nko posunout nahoru, Ičko naklonit, Ičko roztáhnout, Ječko naklonit a další takové podobné editace, ta bude nejdříve potřeba ten text převést na křivky a nenechávat ho jako text. To se udělá následujícím způsobem. Nejprve si skopírujte text. Jeden si nechte jako zálohu někam vedle. A budeme pracovat s tímto. A velice jednoduše označíte, stisněte pravý tlačítko myši a Create Outlines. Česky se to bude jmenovat převést do křivek. A bude se to nacházet tady. Když stisnete, tak uvidíte, že už to nebude textový objekt. Tento objekt můžete normálně editovat již jako kterýkoliv jiný. To znamená, že můžete chytat jednotlivé kotevní body daného objektu a můžete jej posunovat bez ohledu na to, jak ten text vypadal. Zároveň však pozor, že tím, že jste jej převedli do tohoto tvaru, vlastně do této podoby, na křivky, znamená, že již jej nemůžete využívat jakoby, jako textový objekt. Tedy už nemůžete, když si tady v tuhle chvíli všimnete, že jste místo ninja napsali ninja, nebo ninja, nebo vám tam chybí háče, chybí vám tam čárka, nebo jste napsali jednou, že to slovo špatně, tak již nemůžete pomocí type toolu, stejně jako u textového objektu, kliknout a psát dál, protože už se nejedná o text, ale vlastně o geometrický objekt. Proto jsem si právě tvořil tu zálohu, ten původní textový objekt, že kdybych potřeboval cokoliv připsat, tak můžu skrz pomocí něho a nestratím vlastně ten původní text. Co můžete s tím textem dělat, když je takhle rozkřivkovaný, je samozřejmě, jak už jsem říkal předtím, například tedy různé kroucení těch tvarů, těch písmen, různé jejich otáčení, nebo právě ten ruční kerning, jak jsem říkal. Bude-li potřeba přisunout Ačko blíže k Ječku, nebo naopak Ičko, budete chtít sloučit s Nkem, tak se to dělá právě přes to, že to převedete na křivky a různě s ním můžete takhle posouvat.